Pánové a dámy, vítejte všichni na kanálu Plesk. Naším hostem je pan doktor, kandidát věd Josef Skála. Ahoj, Pepo. Zdravím tě, Vladimíre, doktore, PhD. Děkuji taky, jsi mě připomenul takhle, pokud mě teda neznáte, pokud byste tady byli někdo poprvé, moje jméno je Vladimír Franta a dneska chceme s panem doktorem zareagovat na pořad, který já osobně jsem teda dneska měl tu čest zhlédnout na ČT24. Ten pořad podle všeho se tedy jmenuje historie.cs a oni tam probírali v tom pořadu Pravdy jsou jen jedny, respektive šlo o to, jak chápat moderní soudobé dějiny, bavili se o jakémsi master narrativu, jak se mají ty dějiny vykládat dětem a pak tam zazněly dvě hrozně takové bizarnosti, které s tebou chci právě probrat. Čili to je vstup do problematiky a tečko. Děti mají novou učebnici, která má doložku MŠMT z ministerstva, kde se představ si koncentrační tábor, vysvětluje skrz obrázek, kde jsou postavičky z lega, za jakousi zdí nebo posnatým drátem, ten je z umělé hmoty. První zajímavý obrázek. A druhý zajímavý obrázek je perzifláž vlastně výjevu, který kdysi namaloval Josef Lada, tam jde o vesnickou zabíječku, ale došlo k záměně na tom obrázku v té učebnici zvířátka za člověka. Tím člověkem je Milada Horáková. Co ty na to? Tak to žádný člověk, který má elementární soudnost a morálku, prostě nemůže nejenže podpořit, ale musí to odmítnout nejkategoričtějším možným způsobem. Koncentrační tábory nejsou tématem, které by se dalo zlehčovat nějakými pindulíny prostě z lega, aby si to dnešní nastupující prostě ročníky představili jako nějakou hru, že vlastně o nic nešlo a tak dále. Chtě nechtě prostě takto, když se to postaví, tak člověk, který začíná vnímat svět kolem sebe, si zařadí koncentrační tábor do nějakého ležerního tématu, kde vůbec nejde prostě o život, o zdraví, o mučení a nemusím snad pokračovat prostě dál. A jestli je to tak, že do Ladova obrázku byl vsazen o zabíječce, tam na téma zabíječka byla vsazena fotografie paní doktorky Milady Horákové. Ne fotografie, ona tam byla namalovaná, ten obrázek byl jakoby teda přemalován, takže on působí jako od Lady, jako kdyby to udělal Lada. Akorát, že jeden ten dějstvující představitel, ten živočich, je zaměněn za člověka. A pořád je tam narážka na to, že to je násilná vlastně ten konec násilný na člověk, je to násilí. A oni právě říkali, všimněte si, jak tam všichni stojí ty vesnické postavy a nikdo nic neudělá. A tím se měla demonstrovat ta konformita, naivita lidí 50. let, kteří poklonkovali tomu režimu, směřovali se s věcmi a vlastně jakoby přispěli svou pasivitu k tomu, že se stalo něco, co se nemělo takto odehrát. Tak to je vrchol nevkusu. Vrchol nevkusu. Já nevím, jako co ještě na toto téma použít. Nebudeme tady se znovu asi vracet k příběhu paní doktorky Horákové. To je tragický příběh. Byť na to existují roztodivné výklady, a nechci si do nich zabíhat, že snad to mohlo být všechno úplně jinak a jsou podobně i jisté indicie. Ale zatím prostě vycházíme z toho, že paní doktorka Horáková byla odsouzena k smrti a popravena. Dobře, je-li to tak, tak obrázky tohoto typu do učebnic pro děti jsou vrcholem perverze a zvrhlosti. Nevím, co se tím jako sleduje. Ty říkáš, že ostatní vesničané tam stojí a chovají se nějak neutrálně. To má jako naznačit, že to, co si říkám, mně se to ani nezdá. Jo? Já jsem ho neviděl, ale já si nemyslím, že obrázek od Josefa Lady, kde bezstarostní vesničané se dívají na to, jak budou mít chvíli jitrničky a tak dále. Takže že jako nějak něco naznačuje o 50. letech, to možná, jestli takhle mají zdivočelou fantazii ty lidi, tak si myslím, že děti, které se na to budou dívat, takovou fantazii nemají a lituji ty děti, co se jim to vlastně podsouvá, co se jim vtlouká prostě do hlavy. Je to nevkus, je to vrchol nevkusu. Já odkazuji na, skutečně jsem si teď vygooglil, Josef Lada namaloval obrázek, kde ta zabíječka je a kde se nachází s tím zvířetem, ze kterého tedy mají být ty produkty masné vlastně. Jo. No a jak jsem říkal, ta učebnice využívá tohoto motivu, je to trochu přestylizováno, jako kdyby to namaloval ten Lada, akorát, že, jak už jsme řekli, je tam jedna tedy ta postava,
jestli to tak může říct, prostě nahrazena. A já se tě chci zeptat hlavně na toto, jo. My samozřejmě víme, že musíme některé věci líčit tak, jak jsou přijímané to současnou společností, než se prokáže opak. Jo? Takže ty si sám řekl, vycházíme z toho, že ta paní doktorka skončila tak, že byla popravena, podlehla té exekuci, dokonce Muzeum komunismu nám vysvětlil v detailech, jak to probíhalo, ale pozor, teď má otázka na tebe. To Lego děti znají, jo? S Legem si děti hrají a koncentrační tábor je jim jako co? Vykládán Komenského jakože metodou škola hrou, aby si jako zahráli, nebo aby skrz jakousi takovouhle hru pochopili koncentrační tábor. A hlavně já si vůbec nemůžu představit, že by současné dítě, které kouká na všechny ty sitcomy, kreslené seriály se superhrdiny, že by to dítě vůbec jako nějak mělo znát Josefa Ladu. Jo? Takže se domnívám, že ta knížka je taková chytrá, že ta učebnice, která se jmenuje Badatelská učebnice, která ve skutečnosti nemíří jenom na ty děti. To je docela možné, ale ty jsi si možná povšiml, že i psychologové a pediatři a podobně a také instituce činné v trestním řízení zaznamenávají případy, kdy děti se dopouštějí velice násilných činů, někdy dokonce s následky smrtícími. A když jsou dotázány, jak je možné, že se k tomu uchýlili, tak oni tvrdí, že podle těch filmů, které sledují, že se třeba domnívají, že člověk má 6 životů, jako jo, až takhle to dochází. A možná, že si to upřímně ty děti myslí, nebo jim to někdo poradil, to já nevím. A toto je další prostě jaksi krok tímto směrem, kdy mimořádně tragické, řekl bych fatální, já nevím, jaká slova ještě použít, téma. To znamená, že se tu našel nacistický režim, který masakroval miliony lidí v koncentračních táborech a držel je tam a mučil je hladem a tak dále. Se z toho stane jakási nevinná záležitost, že panduláci prostě jsou za plotem z Lega. Co se ti těm dětem jako má vtlouct do hlavy? Co? Že to byl legrační příběh, že tam o nic nešlo, nebo já nevím prostě, jako rozumíš tomu, možná to máš jiný názor. Podle mě to je prostě další zlehčování, když to dovedu do důsledku. Nacistické bestiality prostě, nacistických zločinů, jo, že, které programově byly založeny na šovinistickém, rasistickém základě a tak dále. A masakrovali lidi hrozným způsobem, a když z toho někdo udělá hru tohoto typu, tak chtě nechtě prostě, já se nemohu zbavit dojmu, že se to přizazuje velice nechutně k tomu, když je 15. března v televizi se dozvíš, že byl ten den zřízen protektorát, jo, tam jako, to není, že jsme byli okupováni německým nacismem, ne, byl zřízen protektorát. A tisíce jiné příběhy toho, nebo formulace tohoto typu, znovu a znovu bagatelizují největší zločin na naší zemi, na našem národě. A chtě nechte si musí myslet, že se to vtlouká touto cestou do hlav dětí, které začínají vnímat svět kolem sebe trošku vážněji, než když ještě jsou bátolata. Tak jako, já nevím, co si jiného o to myslet. Podle mě to musí být jednoznačně, tímhle dojmem. No, tam ten, totiž takhle, v tom pořadu vystupovali historici, kteří působí na těch pedagogických fakultách, Petr Hlaváček, tam byl Petr Koura, Milan Ducháček a ta paní moderátorka, všichni působí nějak na těch pedagogických fakultách, asi mají nějaké jiné úvazky ještě potom, prostě teď je to jedno, jo. Ale jde o to, že ten pan Hlaváček tam třeba říká, já jsem se pokusil si to zaznamenat, když tak já odkazuju všechny na ten autentický pořad, poslechněte si to, jo, že vlastně generační kohorta seniorů papouškuje ten narrativ, řekněme, sovětský. To znamená, že ti seniori jsou velmi náchylní na ty různé dezinformace a podle mě ti seniori dokonale přece znají toho Ladu. A nedivil bych se, kdyby ta babička, dědeček, kteří pamatují ty soudobé dějiny zřejmě, tedy ještě jsou mezi tady námi, jo, no, i když možná pradědeček, prababička, pokud jde o tu současnou jako mládež, tak možná je to určeno vlastně i jim, jo, aby na sklonku toho svého života vlastně poznali, jaká ta pravda byla, protože ten pan Hlaváček říká, že řada lidí má pocit, když něco zažila, tak vědí, jak to bylo. A vlastně se nám tady říká, jestli vy si něco pamatujete z těch
současných dějin, tak dávejte bacha, co když si to pamatujete špatně a podléháte nějakým selektivním výpadkům paměti z různých důvodů. Takže třeba ta knížka, ta badatelská učebnice, je možná určena nejenom těm mladým gymnazistům, ale vlastně i těm jejich rodinným seniorům doma. Tak hezky tohle formuluje můj kamarád Ivan Vyskočil, skvělý herec, který říká, že na generaci jeho a starších lidí, on ještě o pár roku starší než já, vadí těm dnešním, tomu dnešnímu establishmentu nejvíc to, právě to, že si všechno pamatují, že u toho byli, že to viděli na vlastní oči, jo, že to nemají přežvejkaný od ponurého plukovníka nebo od prostě jisté služby, která chtěla přepisovat učebnice dějepisu a tak dále a tak dále. Právě tato generace je nejméně zranitelná vůči jakýmkoliv zkresleným výkladům, protože měla svoji vlastní zkušenost. A jestli se to někdo pokouší, jak si celé přetvarovat, že vlastně ti, kdo něco viděli na vlastní oči, tomu rozumí ze všeho nejhůř, tak to je groteskně hloupé. Jo, to prostě v normální společnosti nemůže projít. Co je na tom za proruský narativ, já nechápu. Prostě ty lidé, zejména lidé, kteří zažili třeba osvobození v roce 45 nebo se narodili nedlouho poté a od očitých svědků mnoha dostali prostě jasnou zprávu, jak to bylo, jaké nadšení prostě opanovalo pražské ulice. Takže jako ty rudoarmějce lidé vítali šeříky a polipky a tak dále a tak dále. No tak já myslím, že dneska jako by to někdo chtěl vytlout z hlavy, stůj co stůj, a jestli to hodlá dělat i způsobem, že si vlastně musí člověk, jako který to zažil, zakázat vzpomenout, co zažil, a místo toho si vtlouct do hlavy jakýsi jiný obraz toho, co viděl na vlastní oči, tak to už je křeč vyššího typu. A já chápu, proč jisté kruhy prostě touto křečí trpí. No tak dnešní doba jaksi nepotvrzuje ten narrativ, jak se dneska říká, že víme, chceme, dokážeme a budeme a koruna jako do roka jako Marka a tohle to všechno. Česká společnost ztratila spoustu věcí, které měla. Jo? Nejsme průmyslově, ve světovém průmyslu v extralize prostě jako suverénní hráč. Naše potravinová soběstačnost je nejnižší v dějinách. V Praze stojí byt, metr čtvereční bytu 200 tisíc korun nového. To znamená, že normální člověk by na metr čtvereční s průměrnou mzdou pracoval 5 měsíců na 1 metr čtvereční a on nesměl by jíst, pít, bydlet ani na ten způsob, chodit do kina. Jo? Tak já chápu, že ti, co mají jak si vyrábět souhlas, jak tomu říká Noam Chomsky, manufacturing consent, takže jako musí nějak řečovitě tohle všechno nějak přepisovat a pokoušet se nám vnutit nějaký jiný pohled na to, co jsme zažili. No my jsme, i moje generace zažila věci, které těžko někdo nám z té hlavy jako vytluče, jo, to jako pardon. Tak je to křeč, je to, a chápu, že to po nich někdo chce. Nevím, jestli se večer, když usínají, co asi se nečervenají trošku ti lidé, protože to je opravdu něco šíleného. Jo, to. Já si nepamatuju, že bychom my nutili, jako moc socialistická, někoho, aby si pamatoval jinak, já nevím, první republiku, nebo válku, nebo něco na ten způsob. Nic takového nepamatuju. Lidé měli nějaké vzpomínky a oni z nich vycházeli. A že bychom nutili, že to bylo jinak prostě, tak to si nepamatuju. No, oni tam hovořili v tom pořadu, že existuje bílá propaganda, z toho já chápu, že existuje i ta černá očernující, která vytahuje jenom to negativní, ta bílá vytahuje pouze to bílý. Ty učebnice prý podle nich z 50. let, pokud hovořili o první republice, tak vytahovali spíš to negativní, protože v té první republice komunisté měli spatřovat tehdy konkurenci pro své vlastní plány v případě, že by jim nevycházeli vlastně. A dokonce bylo řečeno, že jako tak kriticky se ty učebnice 50. let nepouštěly ani do těch německých nacistů. A tady já si dovolím trochu teda jako zapochybovat, mně se to teda nezdá, to si ještě prověřím, teda jako já osobně. Jo. Ale chci říct, že to není to úplně nejpodstatnější, protože ten pořad mimo jiné byl o tom, jak dneska vykládat těm dětem tu historii, protože tam oni byli proti tomu, aby se to vykládalo s tou výkladovou knížkou, kde žák kouká na vlastně profesora nebo učitele na stupínku, který konfrontačně tam solí ty všechny věci, co se mají napapouškovat a nadrtit. Když přece dneska máme multimediální dobu, můžeme si pustit nějaké video, můžeme to rozpohybovat, máme tyto technologie, takže zřejmě asi ta rakousko-uherská metoda biflování, papouškování je vlastně přežitá. Ale já ti nabídnu takovou ještě rychlou myšlenku. Já si můžu představit, že pokud to dítě poprvé o koncentráku uvidí vlastně v té knížce
zprávu v podobě nějakého obrázku Lega, no tak to je to, jak to celý život bude právě vnímat, si myslím. Já když uvidí, si vzpomene na tu paní Miladu nešťastnou, prostě tak celý život si bude pamatovat zpervertovaný obrázek Josefa Lady a až uvidí jakýkoliv pohled s vánoční tematikou, tak nevím, co bude prožívat. Jestli tímhle tím způsobem nepřímo chtějí vytlačit z našeho vědomí Vánoce, abychom nedráždili muslimskou komunitu, tak je to ještě rafinovanější, než jsem si vlastně uměl představit. Co ty si myslíš, jo? Měli bychom se ty dějiny učit po staru, máš tlustou bychli, oni byli proti těm tlustým bychlím, jo? Anebo jde o to pustit videjko s interaktivními obrázky Lego a la kvazi Josef Lada, tak co ti z toho teda leze, Pepo, prosím tě? Tak zaprvé, pokud se znovu vrátil k tomu znesvěcení, abych tak řekl, paní doktorky Milady Horákové, to je znesvěcení, to je urážka nejhoršího typu. A já se divím, že dělí jaksi ochránci, kteří mají v rukou kladiva na čarodějnice a neustále se domáhají jaksi toho, abychom papouškovali výlučně to, co oni říkají. Takže nevyrazili do útoku. To je přeci porušení. Já nevím, jako podle kterých paragrafů všech by si taková nezhovadilost dala hodnotit. To je urážka znesvěcení. Rychle řeknu, máme muzeum komunismu, tam je ten olympijský medvěd se samopalem, jo, jako persifláž. Máme tam matrošku s těmi zuby žraločími a podobně. A jak oni asi by se teda sami měli dívat na takhle, jako jak jsi to říkal, znesvěcený obrázek Josefa Lady, zneužitý k politické moderní, tedy nějaké současné vlastně propagandy. Vždyť oni sami jako používají to, co kritizují. A musím se ti přiznat, že mě z toho bylo teda ráno fakt zlé. Když jsem si uvědomil, chudák Josef Lada, máš pravdu, to je přece i útok na odkaz té Mrady Horákové, pokud bychom se drželi toho, co ten ministrým o ní neustále prostě říká, tak jestli ona je teda oběť, přece nemohou tímto způsobem prezentovat v knížce, jako... To je sprostá urážka, prostě se nedá jinak nazvat, jo? A mi se taky zvedá žaludek. A pokud je o to, jak si říkal, že nebiflovat a jako hrát si a podobně, no to je další důkaz přeci toho, že někdo se reálných fakt strašlivě bojí. On se jich bojí. Kdybychom totiž položili na stůl fakta, například o tom, jak od roku 45 do konce 80. let, co se stalo s ekonomikou, co se stalo se zemědělství, s potravinovou soběstačností, s dostupností bydlení a tak dále. A proti tomu postavili 35 let reálná fakta. Tak já chápu, že to jako vyznívá pro jaksi síly mající velebit dnešní establishment a dnešní poměry velmi nepříznivě. Já dokonce marně šátrám v paměti, co je jako výrazně opravdu lepší z hlediska jaksi hmatatelných životních podmínek. Jo. To jako je, pochopitelně, dřív nebyly mobily, teď jsou mobily a tak dále. To je technický pokrok, to je něco jiného. Ale marně přemýšlím, která z masových lidských práv jsou dneska uspokojena opravdu jako výrazně lépe než to, a která naopak mnohem hůř. A já chápu, že je to tak, no tak jako, že když je to tak, tak ti, co to mají nějakým způsobem okecat a obhájit, no tak hledají roztodivné jaksi kostrbaté metody. A jedna z nich je nedopustit, aby si už děti dozvěděli nějaká fakta. To je přeci rozhodující. Pak se dá vykládat všechno. Když někdo vůbec žádná fakta nezná, no tak lze s ním manipulovat na doraz. Čím víc zná faktů, no tak tím je méně zranitelný vůči tomu. A takže to je přesně obrácené, než oni říkají. Naše generace a starší generace znala fakta, že byla u toho byla. Když to ty děti nemají odkud znát, pokud mu neřekne nějaký příbuzný, nebo se to nenajdou někde jinde, no tak jsou absolutně manipulovatelní. Tak to pardon, jako takhle to je. Tak ta paní moderátorka taky uvažovala společně s těmi ostatními ve studiu, jak je to s tím generačním horizontem, odkud bychom teda, jak já jsem to pochopil, máme ty dějiny vlastně studovat, protože středověk to, nevím, co nám dneska má všechno říkat, vždyť vlastně ani ten Karel IV. Svým způsobem není Čech. Jsem tam zavnímal takovouhle informaci. No, ona se učila tady z knížek, učebnice historie a vlastně, jako pak řekla v tom pořadu, že ten učitel by měl být
nikoli zprostředkovatelem znalostí, ale radši průvodcem na cestě k poznání. Tak si představ, že jsi člověk, který se má dozvědět o závažných historických skutečnostech a doposud všechny ty učebnice, ty bychle procházely různými redakčními radami, byly recenzované, všichni si dávali pozor na to, na všechny ty formulace, to je taková, taky na to lidi studiují prostě řadu let. A teď najednou do hry vstupuje metafyzika a vlastně ten učitel není zprostředkovatel informací, ale je průvodcem na cestě k historickému poznání. No tak to je taková rádoby laskavá formulace, ale má-li to být tak, že každý učitel může naprosto svévolně to vykládat, jak chce, no tak to samo o sobě je špatně. A jakému poznání, když mu nemají být tomu dítěti, no, mladému člověku, nemají být zprostředkováno fakta, no tak to, tak co mu bude, jako čím ho bude provádět? Nějakými emocemi nebo obrázky, které, jak říkáš, z lega, které zlehčují útrapy prostě v koncentračních táborech, nebo, jo, nebo obrázky, kde paní doktorka Horáková prostě je urážena kýmsi způsobem nechutným. No tak prostě ne, to jako, je snaha takhle, Vladimíre, ta snaha vygumovat u mladší generací jakýkoliv pravdivý faktografický obraz, no, o fakta opřený obraz dějin, je naprosto zřetelná. Její motiv jsme si před chvilkou řekli, ten je jasný. Tito lidé se necítí v kramflecích, prostě pokud nebo dějiny. Absolutně. Jo. A všimni si, že ještě to možná zobecním trošku, celé to přepisování dějin, a ne, nedržme se pouze 20. století a citlivých věcí kolem, řekněme, před válkou, po válce a tak dále, ale si přece vzalo, že bude neustále jaksi bagatelizovat ty etapy osobnosti a tak dále našich dějin, které nějakým způsobem posouvaly národní a sociální emancipaci a naopak budou vyzdvihovat, nebo vyzdvihují všechno to, co jí dusilo, tu snahu o emancipaci, a hlavně se to píše na oltář těch, kdo nám ubližovali, prostě, kdo z ciziny, i z domova, ale hlavně z ciziny, byli překážkou prostě té národní a sociální emancipace. To je přeci základ onoho narrativu, který oni prostě dneska razí. A jenom člověk naprosto naivní si nespočítá, proč to celá ta úporná snaha má právě tento společný jmenovatel. Přesný to. Tak to je. Ještě bych chtěl pobavit trochu, oni tam tedy říkají, že učitel nemá být ten diktátor, tak jak jsem to vyrozuměl z toho, že jsou proti té frontální výuce, že jsou pro ten well-being, jak oni to nazvali, aby se tím posiloval ten hlavně master narrativ, který má združovat, stmelovat tuto společnost. Takže na jednu stranu oni chcou, jo? Chtějí. Aby ty děti byly vedeny k samostatnému uvažování, aby ten učitel tam moderoval žákovskou nebo nějakou studentskou třeba diskuzi. Ale paní moderátorka se obává, ale aby nám taky jako kapičku z toho vlastně se nám nerozpadl ten základní rámec, který je nutný dodržet, a já to zjednoduším teďko. A tím základním jednotícím rámcem je to, že komunismus je špatně. Takže ty máš mít možnost vytvořit si vlastní názor, ale je možné, že ta pluralita, která by takto mohla z toho vzniknout, nám tady naruší to, co my nesmíme nikdy zpochybnit. Například to, že ten komunismus je to, co nikdo nechce, a vlastně taky by někteří lidi mohli skočit na to, že tehdy byly dlouhé mateřské dovolené, jak ona řekla, nebo novomanželské půjčky. A vlastně většina lidí na tom byla dobře asi, jo, jsem slyšel na vlastní uši. Protože řada lidí měla vlastní bydlení a měla chalupu. Jako. 500 000 lidí, jo. Ne, tak čísla jsou naprosto jednoznačná. Polistoporový vývoj z hlediska věcí, které se dají nějak měřit a nejsou jenom výsledkem nějakých subjektivních úvah visících ve vzduchu, tak předlistoporová doba jako byla nepoměrně jako dál, než je ta dnešní. Ona naopak ta dnešní rozbořila spoustu věcí, které lidé považovali za samozřejmost. Ostatně v poslední době proběhlo několik průzkumů veřejného mínění a ke zděšení jaksi těch, kdo mávají tím kladivem na čarodějnice, tak se ukázalo, že desítky a desítky procent lidí se domnívají, že dnešní doba je horší než ta před listopadem. A to i mezi mladšími generacemi, jo. Takže takhle. A já to nechci jako z toho dělat velké téma. Velké téma spíš je to, co jsme si prostě řekli, že někdo má
panickou hrůzu z toho, aby se mladší generace, aby si mladší generace osvojila pravdu o našich dějinách. Lenka Procházková říká, že to je snaha, která mění zejména mladší generaci v duševní bezdomovce. Jo? To je prostě šílený. Tady mi zhasli, tak to snad se diváci neurací. To, tomu se ve Finsku říká valomerky. Když sedíš v restauraci a už musíš jako zvednout ty kotve a vypadnout, tak oni vždycky začnou poblikávat tím. Možná se to dělá i tady u nás, já jsem se s tím poprvé setkal ve Skandinávii. Říká se tomu valomerky, jestli si to udělal. Valomerky, to je zajímavý. To se stalo omylem, to neberte si, to prosím, jako nějaký významný faktor. Jasně, tak ještě, abych citoval pana Kouru, on tam jako říká, že byl ten seriál České století. Jestli se tady nepletu, nepletu se, snad doufám, že ne, a ano, České století seriál. A tam vlastně on říká, že některým vadí, že v tom seriálu se ukazuje Masaryk, ale skrz toho herce. Takže někteří si tedy by si mohli spojit třeba toho Masaryka s tím hereckým představitelem a ne se skutečným Masarykem, protože ne všichni doma v rodinách koukají na fotky Masaryka. Snad to cituji dobře, ale mě tam zaujalo ještě něco jiného, že v tom seriálu se předvedl nahý Edvard Beneš, a což měla být jakási metafora na, na to pomnichovství, kde ta naše republika se vlastně obnažila, protože vlastně, já to chápu, takže byla nahá proti té zradě a nedalo se už nic dělat, už tě nic tady jako nekrylo a někteří se pohoršovali, jak je možný ukazovat jako toho nahýho Beneše, ale v tomto případě jsme si měli uvědomit, že nejde o skutečního Beneše, ale pouze o Martina Fingera, který ho jenom vlastně stělesňoval. Já jsem si hned vzpomněl, jak po listopadu vlastně vadilo, že Václav Havel byl spodoben hercem v Majorovi Zemanovi, jo? A tady najednou prostě zase je v tom pěkný tedy chaos, binec, bordel, brajgl, vlastně co teda je ta umělecká licence a kde je ta historická vlastně akurátnost. A já si říkám, tak konečně jsem se dočkal doby, kdy vlastně vidím tu historickou spirálu, že se tady všechny ty narrativy vlastně opakují, každý si tam dosazuje to, co potřebuje, jak se mu to hodí, už je to naprosto velice dobře zřetelně vidět. A poslední moje věta, já bych dneska nechtěl být žákem základní školy, nechtěl bych být člověkem, který dostane v tom mladém věku ve 14 letech, pokud se jde na gympu, nebo v 16, nebo v kolika vlastně, prostě 15, 14 knížku, kde prostě koncentrák je vysvětlován skrze jakési zjednodušení tím, že vidím ten koncentrák namodelovaný postavičkami a kostičkami prostě lega. Já se přiznám, že to rozdechávám ten pořad při vší úctě ke všem těmto akademikům doteď. Já nevím, jestli mám pocitovat nějakou úctu, to zatím pro ní nemám nejmenší důvod, ale zejména podle toho, co jste tady reprodukoval. A od některých z nich jsem četl jaksi věci, které jsou velmi nepřijatelné, ale hlavně, Vladimíre, aniž bych zacházel do nějakých detailů, přeci, jestli se tito lidé, kteří jsou vyzvedáváni jako, jako celebrity a jako ti, kdo mají mít nějaký mandát vykládat, co si prostě o výkladu dějin, jestli se jim to rozpadne na snužku takových z jedné strany banalit vyslovených, jako jestli nahý Beneš, ano, ne a podobné prostě věci. A zároveň vlastně urážek z prostých a bagatelizace tragédií prostě statisíců a milionů lidí a tak dále. Tak na mě to působí dojmem zaprvé, že jsou, asi mají problém trošku s některými morálními normami a hodnotami, to těžko se ubránit této úvaze, ale hlavně oni mají nějakou úpornou snahu od toho, jak kličkují ve výkladu těch dějin a vědí, že vlastně něco se těžko dá popřít, ale oni by to rádi zamlčeli a popřeli a tak dále, tak to svoje to hřišťátko, na kterém tuhle ten trapný prostě výkon podávají, tak ho zastírají právě touto snužkou banalit. Jo? Jak může v televizi, proč se má v televizi debatovat na téma, jestli Masaryk je to mluvil více o herci, nebo o tom Masarykovi, nebo jestli Beneš měl být nahatý, nebo ne. Jo? No nezlob se. To... Oni říkají, že se pokouší ty lidi vlastně zličťovat, aby nevyráběli umělé modly. Jenomže ono to má takovou dohru potom, což jsem se jednou možná o tom bavil, že ty lidovky skutečně připsali Masarykovi psychopaty, zatímco Hitler z toho vyvázel bez poskvrny, už jsme se tady o tom možná bavili. Takže mě už to v tomto smyslu nepřekvapuje a pojďme se shodnout na tom, že
Rada Horáková byla popravena, pokud se náhodou někde něco, nějaká další svědectví vyjeví, tak dobře, počkejme si na to, zatím teda byla komunistickým režimem popravena a já si trochu tvrdit, že to, co ta učebnice zjednodušila a zkreslila, podle mého názoru je opravdu urážkou toho odkazu jednak té Horákové a jednak je to urážka normálního poctivého historického přístupu, ať jde teda o tu heuristiku nebo interpretaci. Prostě já se domnívám, že to je opravdu ostuda a že takováto učebnice, to je něco, co já prostě současným žákům ve škole nepřeju. A jestli to má nějakou doložku, což nevím přesně, co je, jestli je to nějaký pouvoir z toho ministerstva, tak opravdu bych si přál, aby došlo k určité rotaci mezi těmi kompetentními lidmi na těch příslušných místech. No. Vladimír v zásadě podepsal s malou doložkou, snad se neurazíš. Pokud byla opravdu popravena Milada Horáková, a někdo to zatím přesvědčuje, nevyvrátil, tak k tomu tragickému vývoji došlo vinou zcela několika konkrétních lidí a nikoli jako režimem jako takovým. A v tom je jediná moje polemika. Pepo, nepředbíhat některé věci, protože prostě to teď není úplně nejpodstatnější. Nejpodstatnější je to, jak se tady v učebnici nakládá s tou historií a prostě ta paní byla žena, tehdy byl taky rok té ženy, když k tomu došlo. Já chci říct, že v Muzeu komunismu je vysvětleno technicky velmi precizně, jak k té exekuci došlo. A oni sami se zpronevěřují tomu, co ukazují v tom Muzeu komunismu, když tady vystavují jako ten fiktivní obrázek. Jo. Takže když by někdo chtěl říct, že jsme tady něco měli tendenci, já nevím, prostě jakože interpretovat nebo dezinterpretovat, no. tak to dělají ti, kteří zneužívají ten obrázek toho Josefa Ladě. Pokud je o další ty jako historické detaily, tak třeba jednou něco do té doby se držíme toho základního, víš čeho, já ti to řeknu, pojďme se držet toho základního master narrativu. Takže my jsme tady jenom se pozastavili nad tím, že si myslíme, že ty obrázky v té učebnici nejsou v pořádku, jo, a jestli někdy ta historie nám vyjeví nějaké další detaily a bude se něco interpretovat jinak, uvidíme. Zatím je to tak, Pepo. Já osobně odmítám papouškovat master narrativ, protože ten je velmi tendenční, ale znovu, jak správně říkáš, dokud někdo přesvědčuje, nevyvrátí opravdu, že příběh Milady Horákové byl takový, jaký je, tak samozřejmě je to tragédie velká, zpochybňovat ho nikdo nebude. A samozřejmě je to jedna z mnoha tragédií tohoto typu, ale o tom si popovídáme někdy. Není to jediná žena, která byla jaksi popravena za politické postoje a tak dále. A to se některým taky nelíbí, ale nic. Ten, jak říkáš, master narrativ nebo master co, je právě selektivní. Kdyby byl objektivní, tak by musel uvést, že také se tehdy dělalo ve Spojených státech. A v roce 89 se Jelena Čaušesku též prostě byla popravena a tak dále a tak dále. Jo. Čili, ale to tito pánové neunesou. Na rozdíl třeba ode mne, já vždycky se stavím čelem k tomu, co se stalo jménem hnutí a kréda, které já sdílím. A vždycky říkám, že ti všichni naši oponenti, nikdo z nich nemá tu čest a svědomí udělat to též. No, ale tak to je samostatné téma. No, vážní přátelé, oni taky ještě řekli, dovolte mi postscriptum v tom pořadu, že když máte tři historiky, kteří se mají shodnout na jedné explikaci dějné události, mohou se dokonale vlastně rozcházet, takže je taková smutná pravda v podstatě, bych si troufl říct, všeobecná poučka, že kolik klobouků, tolik hlav. Barbora Tachecí v jednom pořadu to nevydržela prostě a řekla, že jako fakta jsou fakta, názory může mít každý, jaký chce, proto pracujeme tedy s těmi fakty, nevylučujeme, že budoucnost prostě bude ještě chytřejší v některých prostě ohledech. Takže přátelé, my vám přejeme hezkou dobrou noc, já ti děkuji, pane doktore, že jsme si společně tak hezky v podstatě tady za co komentovali, nevím, jestli můžu říct i snad zafilozofovali, doufám, že máš z toho dobrý pocit, pane doktor. Dobrý pocit mám z toho, jak jsme si popovídali, špatný pocit mám z tématu, které si předestřel, protože to je opravdu série nechutností a tak dále. Ale to... Se všemi oběťmi všech režimů a zvůlí soucítíme, samozřejmě zvlášť pokud se jedná o ženy. Ženy máme rádi stejně jako národní historii, takže přátelé, milujeme knihy. V těch starých knihách i za toho Socíku se psalo, že vědění je života zbraň. Na cestě poznáním se nechte provázet, kým chcete, ale přátelé, sbírejme knihy,
čtěme, studujme. Naschledanou. Dobrou noc.